Dámy a páni, no nazdarec a vítajte pri ďalšej časti Mafie dvoječky. Skvelá to hra, musím povedať, že ma extrémne baví. Dúfam, že sa pri tejto sérii rovnako bavíte aj vy. Ešte predtým, pravda, že začneme, nezabudnite čeknúť popisok videa, kde sú možnosti, jak podporiť kanál, pretože pravda, že tento kanál funguje a existuje len vďaka podpore divákov. Takže dopredu obrovské díky a poďme sa ďalej venovať túto hre. Máme si tu pokecať prejsť nejakými miestnymi. Ja som Vito. Jak se vede? Jak se vede? Chceš si zaboxovať? Ani ne, promiň. Ani ne, promiň. Viete čo, poďme. Ne, nemôžeme ísť ďalej, okej. Okay. Ako mám tu pokecať s miestnymi, čo ty? Jak se máš? Menuj sa Vito. Jo, ja viem. Sem Al. Rád ťa poznávam. Dobré, dobré, Al. Skvelé. Winston nabízí kurz 2:1 proti Pepému. Kdyby Pepé nebyl kámoš, vzal bych to. O'Neill je skurvená bestie. Oh, takže sa bude bojovať proti O'Neillovi. Čo máme tu? Počkaj, kde je vôbec ešte Pepe? Môžem odtiaľto vypadnúť? Odejsť z telocvičný, jo, tu bola možnosť odejsť z telocvičný, super. Dávej bacha, kam ideš, kvajlo. Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mne videl, debile. Galante, bílej podvodník. Taký vás rád vidím, kurde. Podvodník? Vsadil si na vlastního chlapa a ten prohrál. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak chce vu odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře. Tak ať si přinese žebřík. Fajn, budeš mít svou. A tentokrát žádný zatracený kung fu. Žádný zatracený kung fu, Číňan. A hned si přinese ty vole žebřík. Nemá smysl zkoušet od začátku pořádné rány. Netrefíš se. Fakt jo. No tak co mám teda dělat? Zasáhni ho rychle a utahej ho. Až bude oslabený, přestane si dávat pozor. Ukaž jim, jo, takže prvý pár rán a potom už silné rány vycházejí. Jo, dobré, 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 vyskúšame to. Tak, poď sem. Poď sem, ty čínsky smrad. Let's go. Ráne sa preťáhneme svalíky. Naklepeme mu jeho hnusnú držku teda. Jedna. OK, zmáru. Dobré. Rýchle ho zmáru. Proti údery, jeden druhý. Kopni ho, dej mu. Dobré protiúdery dostáva. Vyskúšaj ešte raz. Bum. Teraz jedna, druhá. A to nedopomôže. Levačkou do krku. Omláď ho k smrti. Bij ho, bij ho. A poď, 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 dávaj, dávaj. Dobré. Tá sadla. Oho. Kamaráde, jak som ho oklepal o ten stĺp. To by sa nestalo, kdyby použil styl tigra. To by sa nestalo, kdyby použil styl tigra. No jo, no, presne tak, hej. Styl tigra by ma úplne rozmačkal, hej. No dobre, kde to doprdele som teraz? Nazdar, smrade. Tak do toho, Skeleto, jdeš pozdě do práce. Počkaj, pozdě do práce? Jakože jde do jakej práce? Jakože práve moja práca je boxovanie, alebo tu mám ešte niečo iné, pôjdem, takže pôjdem čistiť hajzly alebo niečo. To by bolo docela nepríjemné. Á, doprdele, to sa mi vôbec nelúbi, hej. Kam ma ten blbec vede? Toto sa mi vôbec nelúbi, toto by mohlo dopadnúť na hovno. Hele, tady Vito má den volna, díky panu Galantemu. Aha. Na tohle si nezvykej, Skeleto. Dobře, pojď se mnou, Vito. Jo, den volna, aha. Kamaráde, vyzerá to tak, že... Tak trochu. Majú docela dosah. Majú docela dosah, vyzerá to tak, že vieme, kto tu vládne tomuto väzeniu. Dobré ráno, chlapče. No nás dá, pane Galante. Dneska žádný trénink? No ani ne. Máme tady výzvu od Černej hub, ale nechci riskovat, aby mi zmlátili Pepého před velkým bojem s O'Neillem. Oh. Takže chci, abys to vzal za něj. Bude to pro tebe dobrý trénink. Tak jo. Tak pojďme se na to pozret. Jdi do prádeny a připrav se na boj. Počkej. Chlap, se kterým budeš bojovat, je silné hovado. Bojuje srdcem, ne hlavou. Musíš ho naštvat, pak si přestane dávat pozor. Ať na tebe můžu být pyšný, chlapče. Jo, dobré, jdeme na to. A do prdele, hned začínáme, jo. Skoro mi toho bílýho hubeňoura líto. Musíš ho praštit, aby to cítila i máma jeho mámy. No tak pojď, doufám, let's go. Doufám, že jsi připravený prohrát i spodělání. Ha, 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 ha. Mi naprášila víc. Spí při práci, jako vždycky. Dobré, dostává. Hele, ať prohraje nebo vyhraje, v životě se ten vůl nikdy tak nenadřel. Ó, teraz mi dál. Come on, vyskúšaj si ještě jednu. Talián, tady chcí.
Dobré, protiútok, jedna. Druhá. A podaj si ešte jednu. Poď, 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 ty smrade. Bum, krásny protiútok. Teď mi to, chytni ho. Teď máš šanci, chlapče. Jo, ó, dobre som ho rozmrzal, zase ten slot, krása. Ten troška nemal šancu. Haha. Sakra dobrá práce, chlapče. Tady je tvůj podíl, Vito. Podíl? Hej, bacha zde. A do prdele, já jsem dostal nějaký podíl, jo. Co tady sakra děláte? Vy si tady snad hodíte na vzájem péra. Pojď no jasné. Sem, to máš návštěvu. Díby za bacharem, máš návštěvu. Tak je jako vzájemné honěné pér, kamaráde, to je vončo. Kdo ma došel pozrieť? Jo, Segra, jasné. Hej, Frankie. Já, že možno jak Joey. Máš? Já dobře. Opravdu dobře, děkuju. A co jinak novýho? No, musím ti něco říct. Budu se vdávat, Vito. Madonna mia, tak to je skvělý. Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale jsem fakt rád. Vito, jsi ve vězení. Podívej se na sebe. Jak si tohle mohl dopustit? Já, stále se, veš čo. Přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Máma... A co jako? Co je s mámou? Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. A do hele, prdele. Franky, zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze. A sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek... Ten si nech jako svatební dar. Vito... Ne, vem si to. Já teď peníze nebudu potřebovat. Vypadá to, že už budu muset jít. Postarej se o mámu. Mám ji rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Ahoj. Jo, Joe je kamarád, hej. Ten určitě se zaručí s nějakými prachami. Keď vidím z vezenia, tak to určitě doplatím, že jo. Tak jdem, Skeleto. Ty hajzly se sami neumej. Hajzly? Jaké do prdele hajzly, hej. Ježíš Maria, tak teraz mám ještě sračky zupratovat, jo. No, tak to má poser, hej. Furt tu nemám žiadny playboy, no to má pekne sere. Ale no tak, páni, to idem ako sám. Všetci ostatní sú zavretí. No, nebudem klamať, dámy a páni, toto tu kurva vyzerá podozrivo, to sa mi vôbec neľúbi. Prostred ničo, keď sú všetci zavretí v celách, tak nás idú... na hajzli dať... O, do prdele, toto nedopadne dobre. Toto kurva nedopadne... Čo to tu máme? Ne, to je playboy, do prdele, hej, ale už. Myslel, že to na zemi je, ale nedalo sa to zobrať. Aj, kurde, toto tu naozaj nevyzerá dobre, boys. Takže ty seš nová uklízečka, jo? Poď za mnou. Á, do prdele, čo to tu máme? Čože? Hello boys. Počka, já se troška osprchujem. Ještě chvíli mě ser a předělám ti hubu na kaši. Já, do prdele. Tak, čo to tu máme? Jdeme umývat záchody, jo? Jo, sorry, bachár, chvíli mi to trvalo. Tady to máš. Ať se hezky plejskaj a pohni sebou. Umí špinavý pisuáry, no tak to má poser. Tak jdeme na to, boys. Poriadne to vykefujeme. Ne, jako ruci, vůbec se mi nelubí, že ten blbec na mě dozerá. Normálně čakám, kdy mi prostě jednu príjebe zo zadu. Jo, to je pěkně hnusně zasviněné. Toto se nebude blízka ani náhodou, kamarádko, hej. Jak na mě čučí. Tak, jeden hotový. Tak čo, šéfe, dobré? Á, ok, vyzerá to, že šéf je spokojný. Zatím mi jednu nepriebal zo zadu, takže... Á, kurva. Co máš za problém? Začni drhnout, nebo uvidíš. To si robíš prdel, že tu štíje prý mne. Stane se, že má milimetrové péro, hej. Vydrhnuté, šéfe. Hele, tenhle je ještě špinavej. Vydrhni ho znovu. Haha, čurák, ty vole. Hovorím, ten se preto narodil, hej. Toto je jeho najobľúbenejšia práca, dámy a páni.
To je prostě kurva, ten to má rád. Ten každý den jde do práce s úsměvem na tváři. Garantujem vám to. Ten se zobudzá, že jaha, zpět do práce. Ten normálně, když odtiaľto odchází, tak je smutný. Garantujem vám. Tak jo, to stačí. Teď se můžeš přidat k ostatním prasatům ve spreše. Jasné, šéfe. Už pachám. Svlíkni se a umej se. Byl bys tak laskav. Svlíkni se? Boj. Vyzerá tak, že nějaký borci tu medzičasom zmizli, chvála bohu. Tak, to je moja sprcha, baby. Porádně se tu vymydlíme. Akorát teda musím sledovat, aby ma tu někdo nebol. So šankom, že jo. A tu někdo nebodol s nožem, protože toto je tu hodně nebezpečné. Do prdele, už něco přichází, mám taký dojem. Tak kde to vázne? Pohněte! Hej, Franky. Máme tady jednu vrácičku, která nepočká, chápeš? Co kdyby si se zašel na cigáru? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Si to užijte, úchylové. Ty vole, pekný ropušník hnusný. Máš moc hezký zvyk, resavče. Kde pak si k ním přišel? Táhni, debile. Můj prdel zůstane pak. Můžeme to dělat po dobrým nebo po zlým. Vyber si. Mám lepší nápad. Jdi omrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, omrdej se sám smrtákem. Takže to chceš po zlým. Do prdele, no tak toto dopadne, hej. Je čas na zábavu. Jo, je čas na zábavu. To by mě zaujímal, kdyby jsem tu stračil súboj, čo by se stalo. Kurva, či... to je váč. O, boj. Mohlo to jít mnohem z nás. No, zautoč. Bum. Ty vole, zautoč. Bum. Dobré. Ty vole, vždycky mi dá poriadnu ránu rýchlu. Dobré, ten dostal. Pora je, že použij dorážení. Tak, zdvihneme ho a rovno do vajec. Get fucked. Dobré, jedného by sme mali. Kde je ďalší? Ruci, come on. Počkaj, on mi dal... Wow, on mi dal kombo späť, to je zmrt. Poriadne ho otrepeme o tú trubku, holy shit, yes. Hej! Dobre, dvaja sú dole, hey, jeden to rozdýchal. A kde je Frank? Najpáčiak vás byli pízli. A zase kurva na samotku, jo, jak inak. A tohle ti prišlo dneska. Měl bych si to přečíst. Vypadá to dôležite. Do prdele, neviem, či to není list náhodou o mame, že jo. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar šly všechny moje prachy na pohřeb. Je to tak, no. Je to tak. Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď sem. Tak pan Galante, jo. Možno, že má pán Galante od teba to rýchlejšie dostane, pretože 10 lokov je kurva dlhá doba. A tu prejdeme celú hru v tom väzení. A co se stalo? Irskí mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepeho. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Ale, Pepe! Je to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičně. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask, polámej mu pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Dobré. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Není problém. Jsem vás, kluku. O to se rozhodně skvěle postarám. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Tak. Oh yeah, O'Neill, teda to se tak strašně krespíču zmrde. Hej, O'Neill. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem poslal. Nah, pojď sem, Mařenko. Znovu, silněji! Pěkný pokus, Mařenko. Mařenko, komu hovoríš Mařenko, ty debilku? Máma mě fackovala silnějc.
Ó, do prdele, teraz mi dal pekný protiútok. Víc toho neumíš? Tak to asi nebude. Ó, on dá protiútoky, to je problém. Já musím dát protiútoky, boys, jinak to nepojde. Tak, a teraz ho pekne dorazíme. Oh yeah! Get fucked! Kurva, fik, co seš tak rozčílený? Čože, že by druhé kolo? Nekecaj, hej. No pojď. Jak vždycky dobehne a dostane jednu na prdel. Ale... Jo, tak to budeme. Tak to budeme na špinál za ty skurvy syn, jo? No zapichni ho, Vito. Zapichni toho zmrda. Wow! Drž hubu. Wow! Get fucked, O'Neill. Prej, drž hubu. Ano, Vito mal nějaký ten trénink, že jo? Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co, Vito? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementého, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se. Ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. To teda zmrda. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neshodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostej malbor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, který respektuje staré způsoby. Jo, tak ty chlapi znáte? No, dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. No, nekecaj. Tebe, pojď sem a ochutnej. Pepe, raj si. To znie docela dobré, kamarátko, to sa mi ľúbi. Kapitola 7, že by ma dostali z väzenia, no nekecaj. Spomínka na Francesca Potenzu. To je doprdele Francesco Potenza. Jo, svet sa zmenil. Dal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Skrátili mi trest o 4 roky. Aj tak som tam bol, ale 6 rokov, to je docela dosť, hej. Joey mě občas navštěvoval a vyprávil mi, co se děje venku a jak se co mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novým světě. No jo, no. Za těch 6 rokov se to kurde zmenilo. Oh boy. Tak, odenčená nová grafika. Zajdi za Joeyem. Počkej, ale to se teda naozaj hodně zmenilo, pozerám. Joey by mal být někde teda tu. OK, jo, jasné, toto je jeho ten. Toto je jeho dom. A hlavně je leto a to je úplně skvělé, protože se konečně bude normálně riadit auta, sorry. Mista si já to, sorry, jako hej. Dobrý večer páni, všetko v pohodičke, chillujete cez leto, paráda. Bych chcel nějaký svůj vlastní apartmán, popravde. Čo to tu do prdele ten kravaťák pobehuje? Vyzerá jak nějaký secret agent. Ale hello, devušky. Pozerá, že všetci nahodili letné oblečenia. Vito,
Co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně, jak si chtěl. No nekecaj. Pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. Tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi si jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli zatímco se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co jako čekáme? Vždycky, ne, nás jako vždycky dostane do průseru. Nečekal jsem, že budeš tak nažhavenej, ale co kurva, pojď, ukážu ti tvůj novej bejvák. Jak máš vždycky dostane do průseru, ten hajzel. Vezmeme auto a pojedeme za tvým domácím. Já mám len 200, mne vlastne všetko ty vole zmizlo. Úplne všetky prachy, čo som mal, sú preč. Reset, kamaráde. Môžeš řídiť, ať si spomeneš, jak sa to dělá. Ale fakt doufám, že si to v base úplne nezapomnel. Hele, čeho se bojíš? Je to ako jezdiť na kole. Jasne, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. Kamaráde, vyčiluj cesíky. No to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Tak uvidíš, ukáž, jaké káry si bereme. Uvnový bývák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. To jsou všeli, jaké zaujímavé káričky, pozerám. A... to je totálně rozbité. Počkej, toto malo koľko? Základní max je 120 kW. Počkej, toto vyzerá docela dobré. Já nevím, že toto je jako dobové auto, ale vyzerá, že toto je docela dobové auto, takže bereme toto. Bereme tohto miláčika, to vyzerá docela dobovo, hej. A hlavne vyzerá ho... Wow! Kamarád, to má jaký odpich? Co si byl zavřený, dařilo se mi dobře, ale teďka seš zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl z Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo, fakt neměl radost. Jo. Tak a co si dělal ty, když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. Okej, okay, to je stupidně dobré. Co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý příklad. Já počkal, on se dal k Falconemu. Neboj se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se. Ty byla Falcone, ale rodina není to, že chceme, že jo? To není dobré. Falcone rodina. To, ne, to není ta. Červenou. Ale vyčiluj cecky do prdele, to není ta rodina, do které jsme se chceli přidat. No právě hovoril o Falconeho rodině, že je to mladý zapálený magor. To zní jako až přespříliš agresivně, že jo. To jsou taky ty sráči, kteří budou chodit v drogách a v podobných věcích. Fajn, to je dost blízko. Tady za parku. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Jo. Díky, máš to u mě. Hele, a dneska v noci půjdem do fakt stylový díry, takže si kup pořádný kvádro. Tam tě nepustěj, když budeš... Jo, v pohodě. Podívej se do bytu. Takže, kde to jsme? Tvůj byt je... Počkej. Kde je můj byt? A toto není on. Čo jedno poschodě vyššie, že by? Ne? Ne? Do prdela, tak ještě o poschodě vyššie, jo? Tak jsme tady. Určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. Jo? Dobré, tak mi to tu ukáž, kamarádko. V bytě je i telefon a neplatí se za něj příplatek. No nekecaj! A tady je koupelna. Čistá a moderní. Se spoustou horké vody. A mám tu aj nějaké časáky zdarma? Jakože třeba z... To, jako... Playboy alebo něco? Postel pána domu je pohodlná a je v ní dost místa pro dva, možná i pro tři. A nevrže, to vždycky považuji za velké plus. Kamaráde, jo, to je velké doufám, plus teda. Že se vám váš nový byt líbí, pane. Je to dobré. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu. Kdy odejdete? A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jiným klientem. Kdy odejdete, tak čus. OK, převlekni se do obleku, no, tak uvidíme, či tu nějaký máme, ale já myslím, že tu mám nějaké kvádro, hej. Myslím si, že toto by mal být, že jo, skrinka na převlékaně, jo, dáme si toto? Jo, dáme si motýlkové kvádríčko, to vyzerá docela dobré, oh yeah. Dobré, takže to by jsme mali. Máme svůj vlastní nový... Yes! Ah! Hurej!
To je veľmi nice toto tu, povedal by som. Konečne máme ďalší Playboy Boys. Kvôli tomuto tú hru hrám. Nie kvôli príbehu, nie kvôli prestrelkám, kvôli Playboyom. Tak to má byť. Počkaj, kade do prdele. Jo, tu mám auto, počkaj, Joey zmizol, akože úplne odišiel ten blbec. No ale poviem vám na rovinu, toto auto, čo som si teraz zobral, neviem, čo je to za auto, ale je hrozne OP, hej. Je hrozne bláznivo rýchle a bláznivo rýchlo akceleruje. Takže... Nie som si úplne istý, či som si toto auto mal zobrať, pretože... Ako ono vyzerá dobovo, že jo, vyzerá ako staré auto, ale pritom má výkon nejakého úplneho športiáku. To je až stupidne. Zvedite sa, jak ide, hej, jak raketa. Wow! Ja si ho budem používať, pretože vyzerá dobové, ale zároveň na miesto dostane hodne, hodne rýchlo. Čože je hodne dobré, to je to, čo chceme, že? Tak, ukáž to sem. Za chvíľku pri bare. Počkaj, tak čo to on chce? Nejaké štýlovú oslavu, alebo čo to? Ja som zvedavý, či aj ja sa pridám k rodine Falcone. Otázka je... Odkiaľ bol Henry? Henry je tiež od Falconeho. Práve som narazil do fízlov. A nejdú po mne. To je malinký zázrak. Som myslel, že fízly automaticky po vás idú, ne? Dobre, vystoupiť. Hej, to je hodne realistické, ak proste človek zatrubí a odletia normálne tie vtáky. To je hrozne cool. To som si ešte raz všimol. Tak, znova nás za Joeym. Počúvaj, ty sa ráču, mohol si ma chvíľku počkať. Jo. Toho asi vyhodila žena. Povedal by som. Tak. Sakra, bál sem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobrej matroš. To teda. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Dobré, jo, dobré. Tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hey, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznal. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní, tak padáme. Dobré, let's go. Hej, Vito, chceš řídit? Já už měl pár panáků. No to teda vidím, tak kurde. Tak co, Joey, řekl jsi mu, kam jedeme? Ne, jen ví, že to bude překvapení. Jo, to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřál. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Počkej, my jdeme do nějakého bordelu, že vy blbci? Čekal dlouho, ještě vydrží, řekneme mu to až v autě. No do prdele, hej, my jdeme už do nějakého bordelu. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Oyster Bay. Ústricový prístav, hovoríš? Dobre. Tak, počkaj, pozrieme, až fízly zmiznú a potom to poriadne vytúrime. Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybiel? Svoboda. Jo, ale kromne toho. Avšak víš, klasť ženský baseball, takový ty veci. Psi ho zývá, he. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Ale! Bordel, jo, no tak to. Hele, nezníš moc nadšeně, Vito. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli jo. Jsi zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. To je zmrt. Jo, bude to parád. Tak, kam to do prdele, ale jdeme. Připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ježišmarja. Je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Jo, já se ponáhlám, ale skoro ma zbadali fízly, ale o to nejde. Já mám taký blbý dojem, že presne viem, čo o tejto misii pôjde, hej. To je jedna z tých legendárnych misií, boys. To je jedna z tých úplne retardovaných misií, takže... Hejop, bude to srandy kopec. Tak, kde to kurde idem? Toto bude privítanie doma, jak sa patrí, hej. Hotovo. Jo,
za tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, protože, víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož seš jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Ježiš, to je odporný ksík tam vzadu. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Nemůžu dneska moc chlastat. Posledné slova, předtím se ožere jak dobytek určitě. A do prdele, už tu máme copyrightovou hudbu. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Omlouvám se, dámy, budu muset jít. Budu muset jít. Zavřenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Víto! Jo, tak jdem. Hej, vstávej, Joe! To není Joe. Joe je tam na sračky jak hovado. Jdu domů. Dobrou noc, kurvi. Jak mu dal pusinku na čelíčko, hej. Hej, kde mám sagra káru? Tu je kára, kurva, na stůl, jdeme domů. Jsi úplně na sračky. Zavolejte těm skurveným policajtům. Ty na ní čumíš, si ožralo. Fakt, jo. Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejméně na mrda. Jo, hele, Joe, příště. Víc kunt míň chlastu. Prezně tak. To je dobré moto, hej. No jako mohli byste nastupit, ale páni do prdele, vám to trvá, hej. Tak jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s Mejdlem ve sprše, co? Tak kam jdeme teraz, hej? No počkej, jo, už domů, to je pohoda. Co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co, fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím. To bude Franky poc. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Co? Co? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, Vorkdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru. Kamaráde! Hej, hej, sklidni hormon, Vito, klídek, pohoda, něco vymyslíme. No to teda, a co kurva vymyslíme? Jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Jo. Máš lopatu? Jasně, je v kufru. A díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde je ta díra? No do prdele, to se nám tuším ta...
cesta troška predlží, do prdele, on má mrtvolu v kufri, ten kretén, na mesto, aby šeš vás zakopat, tak jde prcať, to je zmrt. Úsek od města lesní cestou na takovou malou mítinu, tam je ta díra. A pojdi sebou, jo? Bože, potřebuju se nadejchat vzduchu, ten smrad mě fakt kurva zabije. To teda, hej. Nemá si zabudnout na mrtvolu v kufri, ty debilku. Krista Bendová. Uptown, no já budem se za chvíli troška zpomalit, protože jakmile banner ma pízli, že takto jdem a zacítí a ty vole ten smrad, tak jsme prdeli, že jo. Zastav, hned. Kámo, nedá se, sorry. Nedá se nič robit. Ne, počkej, teraz mi tak napadá, jo, nič. Počkej, myslíš, že k tomu hrá nějaká jako speciální hudba? Ná, nehra. Tak, za chvíli jsme tam. Ne, do prdele. Ale sakra, Eddie, to kurva smrdí. Fuj, ale je to jeho kára. Jo no, hej, to jo, nás... ale ten smrad, ten další smrad, horší to může být, jen kdyby se ještě posal. Ty vole, radšej to neprivolávaj, hej. Radšej to neprivolá, ale ten blec sa naozaj posere, hej. To by nedopadlo dobre. Na pochčatie to teda vyzerá, ale posratie, ty vole, s Bohom rodina, dúfam, že je. Tak, teraz to poriadne vytúrujem. Nikde, že... O, pipak, policajti. Vrát som sa povedať, nikde žiadny policajti, mŕt, pravda, že policajti na križovatke. Ale jo, už sme skoro tam, takže pohoda. Sorry! Som myslel, že odbočí rýchlejšie, že jo? Stál na tom, stál na tej odbočke jak totálny dement, takže ja som myslel, že odbočí rýchlejšie. A že ho obídem, ale on proste zastal v strede skurvenej križovatky, retard zasraný, hej. Tak. Bránu otvára, nepotrebujeme, že jo? Kto by otváral bránu jak človek, keď nemusí? No, ak to tu zakopeme. Tak to tu zakopneme. Čo mi je to tady na sračky, hej. Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý, to je fakt skvělý. No, vyzerá tak, že tyto dva je správně hovno, hej. Asi je tu na nás. Zatraceně nový boty. Pane bože. Já vás, fuj, tak kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. To jakože do prdele necítili po cestě tam, když je tam už pár dní. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tam, šoukni ho tam. Já teba tam zakopen s ním, ty blbečku. Konečně, Madonna mia. Fajn, kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. No, já... No já, vyzerá to tak, že... Hej, papi, co takhle nějakou muziku, co? Muziku? Přišna dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, večasí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuju. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Je tady pěkně, co? Oh, fuck my life. Tak čo, už ste nasadli blbečkovci? Ja vidím, že už sedia, kreténi. Odvez ožrali zpátky s Joeymu. Nech to tam, tá je výborná, tu mám rád. Ty si snad děláte prdel.
vyhraný. Ty vole, jak tam hundru kreténi vzadu. Sorry boys! A zpívajú ďalej, takže vyzerá, takže sa ich to moc nedotklo. A moja kára to není, takže predsa len fuck it, že jo. To úplne hladí po duši dole. Ožraní kreténi. To by pravda, že banda nebola táto hra, keby mi to nekrašlo. Takže som musel celú tú cestu ísť prakticky dvakrát, čože ako, jak určite viete, tak není príliš potešujúce. A ako toto je fakt jedna gigantická nevýhoda tejto hry, ako musím povedať, že začína byť fakt nakrknutý na tie kraše, pretože je to hrozná, hrozná strata času, behom ktorej sa dá robiť úplne niečo iné, takže jo, nebudem klamať, troška ma to jeduje, jo. No dobre, vystúpte vy retardí, hej, sme doma. Promiň, Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? No to teda je. Ale díky, máš to u mě. Eddieho, auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jseš dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Co tři ráno, zavři už hubu. A zavři hubu, ty štětko. No tak. Měl jsi dost, Eddy. Půjdeš do postele. Se žedné předníš. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. Dobrou noc, dobrou noc. Dúfam, že sa ešte nebude musieť odpraviť sám domov. To by bola osina v prdeli, ale vyzerá to tak, že chvála Bohu nie. Kapitola 8, dámy a páni. Divočáci. Uptown 11. dubna 1951, jo no. Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj. Marty, přestaň zvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. Přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů. Pane bože. Přesně tak by som to špecifikoval aj já. Vidíme se v další epizodě, dámy a páni. Čau, čau a příjemný zvyšok večera želám.